jedu takhle na Hypixel v kockatém Minecraftu, spěchám, proto riskuji, zahraju si bedvorsky. Žádí tam to strašidlo, má jenom 5 FPS. Že komikový nervíš, jmenuje se Kavička. Je Kavička. Bážing komikový se blíží. Kavička. Bážin staví ma. Komikový Kavička. Z bážin už si bloky chystá. Kavička. Z bážingu kringu se chystá. Na Kavičku. Bážin. Koho by to napadlo? Platí jen a pouze gramatika a elko.